3-4 lidi max. Jako myslíš, že to byla chyba otevřít salon? Prvně si musíme zamilovat do chlapa a pak do šatu. A pak už to půjde ruku v ruce. Jsi vůči sobě sobecká. Jo. Ne, tak začni ty. Ne, já protože mám otázky na tebe. Takže, my vás vítám. Ahoj, my tě vítáme u tohohle mini podcastu. Doufám, že si to s námi užiješ, takže si vem nějaký popcorn, protože tady budou zajímavé otázky. Tady na terku. Ahoj. Tak a nebudeme to zdržovat. První, asi tak jako základní otázka na tebe mám. Nejdůležitější věc, co si vzít na zkoušku jako nevěsta? Dobrou náladu. To je asi úplně ta nejdůležitější věc, protože když přijde člověk unavený z práce, vyšťavený, to je moje pumpa, se omlouvám, vyšťavený a s blbou náladou, tak i kdyby to měly být ony, ty šaty, co vyzkoušíme, tak to prostě ony nebudou. Takže dobrou náladu, někoho sebou. Já vždycky říkám 3-4 lidi max, protože jak víme 100 názorů, nebo 100 lidí 100 názorů. A 100 není chutí. to 100 chutí, přesně tak. A není to úplně jako jednoduché se zavděčit všem. Někoho našemu srdci, někoho schopného, někoho, kdo nás má rád a my ho máme rádi. A to asi stačí. Ještě něco? Jsem jakože nějakou hmotnou věc? Maximálně nějaký poplatek za zkoušku, ale to je už A banalitka. boty třeba? Bodky nemusíme, protože vlastně 14 dní před svatbou děláme závěrečnou zkoušku a tam všecko doměříme. Takže boty sebou mít nemusíme. Dobře. Tak a teď se budeš obhajovat. Proč zrovna tvůj salon? Proč zrovna já? Když to řeknu blbě, já. Protože ač mi táhne na 40, tak si furt malý třešty prdlo. Ne, snažím se nevěstám to zpříjemnit tu zkoušku, snažím se, aby se cítili jako doma. Nepovyšuju se, je mně jedno, jestli přijde nevěsta, která má 1,50 m, 2 metry, jestli má 60 kg nebo 120 kg, nebo si přijde těhotná, neřeším to. Pak tohle neřeším, snažím se, aby těm holkám tady bylo fajn. Dáme si šampíčko, dobrý šampíčko. A užijeme si to prostě, proto já, protože prostě se snažím, ať si ty nevěsty užijí. To je krásné. Co se podle tebe může stát jako nejhorší věc na svatbě? No, když nevěsta uteče od oltáře. Nebo ženich uteče od oltáře. Ne, teďka mám pocit, že někdy maminky na dceřiné svatbě si řeší svou svatbu, kterou oni třeba úplně nemohli mít, protože... Cokoliv prostě. Cokoliv. Někdy maminky řídí moc nevěstám svatby. Ne, budeš mít tohle cukroví, ale já bych chtěla tohle. Ne, jsem ti říkala, že budeš mít tohle cukroví. Jo, no jasný. A nenechat se do toho fakt mluvit. Nejhorší je nemít tu svatbu podle toho, jak chci já. No, je to vlastně o nás, že? Ten den jakoby o tobě. Ano, přesně tak. A o ženichovi samozřejmě. To je doplněk, ale Takže když uteče, nebo když do toho kecá někdo? Rodina. Někdo. Jo. Já myslím, že že uteče je to úplně nejhorší samozřejmě. Je to úplně nejhorší, ale nechat si to zkazit těma blízkýma je hodně tomu jako vyrovnaný. To jo. A myslíš, že je to špatný rozhodnutí, když vlastně ta nevěsta uteče a vlastně to necítí prostě, nebo víš, jako, že když fakt jako váhá, že nechce, tak jako co teda dělat v tu chvíli, co bys poradila? Mě by zajímalo, co se té nevěstě jako honí hlavou, proč vlastně uteče. Nebo i tomu partnerovi, proč vlastně jako uteče, protože myslím si, že potom společné slova se strašně těžko hledají. Že když se tohle stane, tak to už asi spolu moc nenamluví toho, ale zaplať pámu jsem to nezažila. Zažít to nechci to přivolávat přesně tak. Stalo se nám jenom jednou, že opravdu jako 14 dní před svatbou ženich zrušil svatbu. Ale dívej, o 2 roky potom tady byla nevěsta, šťastná, s mimínkem v bříšku, spokojená úplně s někým jiným a mělo to tak být. To jo, no, asi to tak mělo být. No. Takže ono se to zdá jako neřešitelný v ten okamžik, ale myslím si, že všecko má řešení. Tak, zase něco k šatu. Čemu věnovat největší pozornost při vybírání těch šatů? Svatebních pořád jsme. Se omlouvám, budu pípat. V pohodě. Čemu věnovat největší pozornost? Asi tomu, kde svatbu budeme mít. Protože jiný šaty musíme mít do kostela, jiný na louku, jiný na úřad,
a musíme to prostě k tomu trošičku doladit. Je tam nějaká jakože striktně daný, co do kostela nesmí. No, páni faráři mají rádi rukáv nebo zahalený ramena. Nemůžeme asi do kostela přijít opět v těch hambatých šatech, co nám zakryjou prsa a bradavky a jinak to máme úplně odhalený. Oni to jako rozdýchají, ale těžce. Já si myslím, že potom ti faráři klečí hodinu na hrachu někde v koutě a plačou. No prostě by trošičku jako zahalena do toho kostela určitě. To místo je hodně určující. Protože zase na louku si nevezmu šaty, které budou těžký, obrovský, těžký, úplně jako s obrovskou dlouhou vlečkou, kde udělám krok a tráva mi to zapíchá všude a já nebudu moct chodit. Už musíme přemýšlet i takhle. Něco takového jako jemnějšího. Takže hlavně jakoby na prvním místě to prostředí. A co dále jako bys tam dala? Jestli máme děti, jestli má nevěsta děti. Protože když já se potřebuji nakojit miminko, mám miminko, potřebuji ho nakojit, tak aby to chtělo něco, kde to můžu rychle použít. To miminko jako můžu vzít, podindat a ne ježiš, prostě tě povol mě, sundej mě ty ramínka, já v tom nemůžu dýchat, jo, potřebuji být jako pohyblivá. I ty děti to hodně určují, jak by šaty jako měly, bo mohly vypadat, ne měly, mohly vypadat. A to je asi tak jako všecko. A hlavně asi svýmu pocitu potom, že jako to, jak se v tom cítí. Ten vnitřní pocit. Já vždycky říkám, že prvně si musíme zamilovat do chlapa a pak do šatů. A pak už to půjde ruku v ruce. No, to je hezký, to je vlastně pravda, protože to je trošku osobnější otázka, jakoby na tebe. Jaká byla největší chyba, když jsi začínala s podnikáním a se salonem? Největší chyba. Měla jsi nějaké jako přesvědčení třeba o tom, že to bude snadný, nebo jo? Já jsem střelec, já střílím. Já jsem prostě otevřela oči. No já jsem kozoroch, takže já se ti zatím taky jdu, takže nejsem moc líp, jako. Jo. To je taky dobrý. Já jsem nad tím nepřemýšlela vůbec nijak. Já nikdy mě ani jako, nikdy mě nenapadlo. Napadlo. Jedno ráno z ničeho nic mě napadlo. Když jsem vstala, došla jsem za mamkou, říkám, ty mám já svatební salon. A ona, jo, jasný, protože zná, že já střílím. No a za 14 dní jsem přišla, říkám, tak mám prostory, mám dodavatele a mamka, to jako fakt jdem do toho. Říkám, jo, jdeš? Říká, jo, jdu, pomůžu ti. Mamka mě vždycky pomáhala ze vším. Jo, tak to je skvělý. A tou největší chybou, ty brďo, bylo to těžké, začátky byly těžké, protože samozřejmě člověk potřeboval kapitál. No, půjčovala jsi na to? Půjčovala jsem si. To by jako asi nešlo nakoupit ty šaty bez nějaké bankovní pomoci. Jo, a začínala jsi na jakým počtu vlastně šatů? Začínala jsem třeba na 20 šatech. 20 šatech jsem začínala a snažila jsem se. Přišla nevěsta, člověku oči zářily, nevěsta, doobjednávala jsem jim šaty z katalogu, protože jsem prostě potřebovala nějak jako zapadnout do tady toho běhu. Jo. Člověk má nějaký oči, ale ne všichni máme stejný, ne každý se díváme stejně. Takže jsem doobjednávala, proto jsem měla jenom těch 20 šatů, abych měla ten základ, ale postupně jsem vlastně přikupovala a zjišťovala, co a jak bych mohla, co se těm holkám líbí, nelíbí. Takže furt to bylo takový, jako člověk vydělal, utratil. Jo, no peníze nikde. Ano. Je to tak, no. Teď to asi bylo jako nejtěžší trefit se i do vkusu těch nevěst. Bereš to jako, víš, jako tu největší chybu, bereš jako, že co? Co si jako, že je nějaký zkrat, co se stalo třeba úplně teda. Jako myslíš, že to byla chyba otevřít salon? Já myslím, že tě to naplňuje, to by se vypadalo úplně jinak. No. Já tam asi chybu jako nevidím. Že to bylo prostě... Je to impulzivní, tak jak já, takže asi tam chyba jako ne. Akorát jsem měla teda to přesvědčení, že to bude to a pak si začala... Zase to bude mnohem jednodušší, že tak jako mávnu kouzelným proutkem. Všechno se zařídí, všechno bude. Ano. Tak mám asi já. A tak to, jako když vidíš něco jednoduché, teda složitý, tak to bude složitý, že jo? Jasný. Prostě nějak se to zvládne vždycky, že vlastně byla jsi vůbec v zaměstnání. Byla. Já jsem 18 nebo v 19 skoro vlastně, tak jsem skončila školu, pak jsem šla na jazykovku.
Pak z jazykovky. Na ten marketing možná, ne? Nebo něco? A já jsem se hlásila na manažerku pro billboardy. Tam mě naštěstí nevzali. Možná bych tam ale seděla ještě dneska. Nešťastná jako manažer, který ho to vůbec jako nebaví. No. Pracovala jsem na úřadu práce, pak o pár let později jsem dělala, o rok později jsem dělala asistentku v té firmě, kam jsem se hlásila na toho manažera. Pak to naštěstí prodali a já jsem dostala výpověď. A tak zavedlo tě to sem, že? Jo, No, všechno, mě jakoby. tyhle okolnosti, kdy jsem si prostě říkala, že já už nechci tu nejistotu, Jo. kterou vlastně teď mám každý den. Protože nevím, jestli někdo Jo. přijde, nepřijde, zavolá, někdo zazvoní telefon, ale nechtěla jsem tu pracovní nejistotu, jakoby toho zaměstnání. A tak máš vlastně nechty, řásy, tak to ti jako Jo. aspoň něco jako... Jo, tam tu jistotu mám. A Ne, ne- tam je klientek dost. Tam Jo, a je to když fajn. jako už máš plnou jakoby kapacitu, nenavyšuješ to zase jakoby, abys... Už nemůžu navýšit. Ne. Mám doma 8letáka, který maminku nechce znát jenom z nočního stolku. Jo. Z fotky z nočního stolku, tak. Takže nenavyšuju už. Jo, já myslím jako, že No. ty částky. A jo, za to. Víš, částky. jako, že aby si odfiltrovala ty lidi a vlastně přišel ti další a vlastně by se posouvala výš. Jako s inflací asi navyšuješ, že určitě, ale ne asi. Navyšuju Ne. o tu inflaci. Můj chlap vždycky říká, Terezo, já nechápu, že ty to vlastně můžeš nějak udržet, to podnikání. Ty nemyslíš na sebe, ty myslíš na ty lidi. Jo. A já, no, tak o inflaci jsem to zvedla. A ono, a tvůj zisk? Já, no, o tu inflaci jsem to zvedla. Že asi takhle má odpověď. No, ne, jsou v tomhle trošku asi ořech. To jsou já. Jo, no, tak jako chápu to, no, na jednu stranu. Akorát si vlastně jakoby, jsi vůči sobě sobecká, takhle bych asi to jo, řekla. asi trošku jo. Víc myslíš na ostatní, než na sebe. A tak jsem to měla vždycky, no. Sebe vždycky upozadila trošku. Ale to No třeba tě to trefí a třeba ještě na to přijdeš, uvidíš. je to jako, možný. Jako... Třeba taky skončíme 2,50. No, Jo. jdeme dál. Zareaguje jsme dvě stejně, ano. Věříme tomu. Realita podnikání. No, to je taková, tvrdá. no. Je tvrdá. Já se občas budím ze spánku to. Ježíš, musím si tohle udělat. To neumíš odpočívat, no. To je blbý. Vedle mě chlap sebou vždycky mrskne, co je zlato? A říkám, nic dobrý, spí. To bude dobrý, to bude dobrý. To je zase špatně, no. To bys nějak jako... A to je jediný, kdy mě ta hlava prostě vypne a jediný, co je, tak Terezo, drž se a nespadni. Že se bouří, zlomíš si ruku, nebudeš moc pracovat. Ty peníze nepřijdu jenom tak, to je to vydřený, je to vydřený, trávím tady 10 hodin denně minimálně. Trávím tady, jo. No tak tady na tobě vidět, protože kdybys byla jako na ty nevěstě, kdyby byla fakt hnusná a to tak prostě, za prvé bys asi neměla moc lidí a za druhé prostě by to šlo vidět, že tě to nebaví. Ne, to dělám ráda. A ty jsi podnikala vlastně se synem? Začínala jsi podnikat se synem, nebo? Rozbíhala jsem to před ním. Asi by bylo mnohem jednodušší. No takhle, kdybych měla prvně malýho, tak do toho nejdu. Nejdu do toho. Je to za prvé je to risk, protože furt člověk jako neustále jako nějak v úvozovkách ohrožuje tu svou rodinu. Pořád já jsem šla vlastně strašně brzo do práce. On se narodil, byl miminko, byl tady se mnou, byl u babiček. Bylo to i pro mě jako psychicky, to bylo náročný. Jenomže my jsme stavěli dům, chtěli jsme se brát. Prostě bylo to, muž měl ještě jinou práci tehdy, takže neříkám, že jsem musela do té práce jít, nemusela jsem do té práce jít. My jsme jako žili jako relativně skromně, si myslím. Byl to takovej čas, když jsem jako věděla, že ten salon se rozjíždí zrovna, že chodí ty nevěsty a já, když zůstanu doma, tak to budu moc zavřít. Takže jsem toho mateřství tak nějak jako obětovala tomu jako té práci. To je na tom to nejtvrdší. To je na tom jako prostě to nejtvrdší. Byly doby, kdy jsem měla práce 2. Pracovala jsem
v jednom obchodním řetězci, nebudu říkat. Do toho jsem dělala nehty, to bylo ještě před malinkým, takže zase jsem to furt jako nějak vyvažovat. Byly to 2 roky, ze kterých si nic nepamatuju. Tam je jako je černo. Vstávala jsem ve 4 ráno, abych byla o 4:30 v práci. Tam jsem končila v 1, ve 2. Jela jsem honem dělat nehty nebo honem zkoušet šaty, abych to jako všecko utáhla. To ti ani vlastně nedají žádnou jako půjčku na to, ne? Když nemáš vlastně to. Možná, když člověk přijde s vymakaným business plánem, tak možná jo, ale můj vymakaný business plán je chci mít šaty. Chci být krásná. Takže to by asi neuznala. to by... A tabulky máte kde? Rozpočet máte kde? No, tak si koupím tohle a pak si možná koupím tohle. A když to půjde, tak si koupím i tamto. Takže to byl můj business plán. Ale tak máš tady salon, máš to tady a mám tady salon, mám tady všecko. Mám úžasného chlapa, úžasnou mámu, úžasnou rodinu. Úžasný prostě lidi kolem sebe, protože byly fakt chvíle, kdy jsem seděla, plakala v koutku a říkala to kašlu. Já to prodám, já na to kašlu, nebudu to dělat, protože jsem do práce chodila proto, abych viděla na chod toho salonu. Jenom čistě. My se o tom možná už bavili spolu, ale tak jako říct to tady jakoby pro vás, pro tebe. Celý lidi, co vlastně usmíváš. Kdy ta energie jako mizí? Jo, kam zmizí, jakože musíš si nějak jakože vypnout, možná u těch koní, že a je dost. Mě nabíjí ti dva mít chlapi doma. Ten pocit toho bezpečí, co tam mám, pocit toho, že mě má někdo rád, že tu lásku, co já dám, tak i dostanu. Mně se fakt jako vrací se mě ta láska, takže to mě nabíjí. A možná bych každé nevěstě přála aspoň 1/3 toho mýho chlapa, co v sobě má. Občas to není vůbec růžový, no, ty vztahy. Je to těžký občas, ale každý si tím musí projít, aby potom právě jako docenil to, co má. A ten můj malý smraďoch, to je... Nevím, po kom to děcko je hyperaktivní. Po mně ne. Po mně fakt ne. To má po chlapovi. Jo, všechno světně na ně. Ano. Po mně hezky kreslí. Takže vlastně vypínáš a vlastně, nevypínáš, prostě si nabíjíš. Nabíjím. Se ti vybije a doma se ti zase nabije a tady seš. A není to tak jako, že doma seš jako vybitá? Nebo seš taky doma takhle jako... Já moc nemluvím doma. Já jsem takový jako tichý člověk. Já jsem suverén tady, protože tady to znám, troufnu si říct, že svou práci dělám dobře tady. Ale když mě pustíš mezi cizí lidi, tak mi tam nenandeš. Já budu tam ta malá černá tečka v tom koutku, to smítko, v uvozovkách smítko, a budu pozorovat. Já jsem i takový jako pozorovatel. Takový... A tak to se jako nevím, z toho vyplatí, víš, jako takový ty gesta, co ti lidi dělají. Jo. Takže já jako, normálně jsem tichý člověk v cizím prostředí, jenom tady jsem taková hlučná a je mě všude plno. Takový druhý možná domov, ne? Jo. Já si myslím, že mi za chvilku napíšu trvalý pobyt sem. Že to... Jakoby si ti možná vlezlají prostě, jako. Jo. Vedle mi si mají nějakou sprchu vedle na kanclu, tak... Tak dobře. Jaká je vlastně pravda o takových těch levných řasách a nechtech před svatbou, kterou si nevěsta prostě chce udělat, protože to chce mít hezký, že jo, všechno. Jaká je ta pravda, jako co se stane teda, když si ta nevěsta udělá ty levný nechty a řasy? Je to jako... Je to risk? Je to risk. Protože když si nechám udělat řasy fakt jako, neříkám tady kdekoliv, ale jako v renomovaném salonu, který má fakt jako dobrý recenze, samozřejmě jako zaplatím za to
2x, 3x víc než někde jinde, v horších salonech. Přijdu a mám takovýhle rasiska na očích, kdy fotograf, když blikne, tak jediný, co on na tom bude mít, na té fotce, bude ta černá, obrovská čára, co já mám na očích. Musí se ta řasa fakt jako, nejenom ta řasa, musí se přemýšlet u toho, co chci. Chci být krásná, já to všechno chápu. Jsem taky chtěla být krásná, když jsem se vdávala. Nejenom, když jsem se vdávala. Ale to oko něco zvládne. I ta řasa něco zvládne. Zvládne... Toto nezvládne. Tak, toto nezvládne. Zvládne fakt jako pěkný, přirozený řasy. A nemusí být mrkací panenka na těch fotkách. Můžu být jako svá a jenom zvýrazněná. No právě. Mně přijde, že ta hezky zvýrazní ty řasy, ale jak už to fakt ty semetáky, tak ty asi pak zapadnou. A hlavně ta řasa má, prostě ona se vyvrátí, ona nám udělá tohle z toho oka. Jo, že nejde nám do vrchu hezky, že my tu řasu máme do vrchu, a když na to nalepíme něco obrovského, těžkého, ještě s tunou lepidla, který prostě nevíme, odkud je, jestli je hypoalergenní, jestli prostě má všechno, co má být, jestli tam to oko bylo očištěné předtím, jestli provedla dezinfekci pinzet, jestli udělala všecko tak, jak měla, umyla si ruce, blbost, umyla si ruce paní, nebo pán, nevím, kdo to dneska všecko může dělat, tak se nám ta řasa prostě zánět do oka. A vdávat se zánětem spojivek, se zahnisaným okem fakt nechceme. To je to stejný u nehtu. Když se na to nepoužije kvalitní materiál, ten nehet se neodmastí, nepřipraví, neudělá se manikúra, což v těchto studiích ty manikúry nedělají v těch levných. Prostě vezmou nehet, když máme kůžičku velikou, tlustou, nepěknou, oni ho tam nechají. Jo, to je průser, to všecko jsou jako věci. Takže můžeme mít zánět toho lůžka, můžeme mít zánět nechtu, můžeme ten prst natýct, nás můžou vříznout, pichnout, cokoliv. Takže rozhodně prostě. A tak to je vlastně dobrá ta nevěsta na chvíli vlastně, že ty to vlastně uděláš, ne? Jo, já udělám všecko. Já udělám nevěstu, děláme fakt jako od hlavy až k patě, jak já říkám. Jo, a ty vlastně děláš i ty účesy, i to líčení, nebo máš na toho? Na toto mám lidi. Líčívávala jsem dřív, dneska taky, když kolegyňka nemůže, jdu já, ale na účesy jsou úplně marná. Jo? To mě nebylo dáno do vínku, takže tohle je můj takový jako nadlidský výkon. Takže ne, účesy já vůbec nezvládám. A líčení, nesnáším líčit sama sebe a ostatního. Proto chodím tak, jak chodím. Ale jo, líčím já, nebo mám tým. Jo. Takový support tým. Ano, přesně tak. Mám šikovný, vykočený a ty bych dala ruce do ohně. Jo. Takže vlastně rozhodně ne. Levné věci před svatbou. No, pokud bude počítat s tím, že se něco takového stane, nebo do toho půjde, teda s tím riskem, tak je odvážná ta nevěsta. Jo, jako fakt před svatbou, jo. Jak poznáš a víš, které z šaty jakoby padnou nevěstě a ona to prostě cítí. Poznáš to vlastně vůbec? Takovej pocit a jak? Troufnu si říct, se jako lehce trefují. Ale dneska mi třeba překvapila nevěsta, že jsem si myslela, podávala jsem jí šaty a říkala jsem si, jo, ty budou dobrý, ty budou vony. A nakonec odešla v šatech, který mě ani ve snu nenapadlo, že budeme zkoušet teda, co se přiznám, ale dokážu se trefit, vidím, jak ta nevěsta přijde, jak otevře ty dveře, a jestli je spíš tiší, nebo je taky všude najednou plno, koho sebou má, jak jsou holky naladěný, a už od toho se všechno jakoby odráží. Už od té její vnitřní osobnosti. A já tak jako zkoumám, že jsem ten pozorovatel, tak tím očičkem zkoumám, a dívám se a podle toho jdu. A tak jako většinou se trefím. Většinou se fakt trefím, že to uhodnu, který to budou. Jo. Takže vlastně tak ten člověk jakoby působí a jak vyzařuje. To byla voňavka, ano. To je naše šokující voňavka. To mě vždycky šokuje. Co vidíš jako největší překážku u nevěsty, která si vybírá šaty? Může to být to okolí třeba? Může to být i to okolí, ale sebevědomí.
Spoustu nevěst ho nemá, nebo spoustu ženských ho nemá. Buď toho mají přemrštěný, obrovský, až nezdravý, nebo fakt nemají žádný takový to zdravý, ženský sebevědomí, ten střed, jako u některých fakt chybí. A to je problém. Nemůže přijít, to fakt jako řeknu blbě, ale nevěsta velikosti 50, 52 a chtít šaty, kde bude skoro všechno odhalený a zakrytý jenom ty prsa. Jo, musíme, třeba, jo, tam už prostě bohužel tam ten faldík máme. Musíme jakoby trošičku i lehce sebekritický k sobě, ale lehce, tak jako zase zdravě. Jo, nezhazovat se nějak úplně extrémně. Prostě každému sluší, že jo, něco jiného a tohle by prostě... Ale toto je takový, to sebevědomí, i když ji třeba sluší, je v nich krásná, je v nich nádherná, tak občas to, je dobrý. Krásný. A tak jako víš, že to jsou vlny, i když má to bude. Tam pak přelijeme ještě trošku šampáně a ono to potom jde. Jo, no. Je něco, co by si vzkázala budoucím nevěstám? Buďte sami sebou. Mějte sebevědomí. Ano, přesně tak. A hlavně je to vaše svatba, váš den. To prostě, mějte ho podle sebe, ne podle okolí. Vy jste ti důležití. Vy dva. Vy a on. Nikdo a nic jiného. Co všechno nevěsta platí, když si o tebe půjčuje šat? Když je první zkouška a v ten den podepíšeme smlouvu, tak za zkoušku šatu nic neplatí. Pokud si potřebuje vzít týden 14 dní rozmyšlenou, dobře, šaty jsou stále volné a platí platí zkušební poplatek nějaký, ale ten je myslím kolem 300. Žádná... Takže vlastně proti celé svatbě nic. Jo, přesně tak. A potom vlastně záleží, jakou kolekci si vybere. Šaty momentálně máme 9 až 17 tisíc a když si vybere šaty za 9, zaplatí zálohu 3 000, zbytek doplácí až při vyzvednutí. Když vybere šaty za 17, zase to stejný, rezervační poplatek 3 000. Nevěsta plačí. Jo, platí, ano. Tak když nedej bože šaty zničí, tak když jde plátka vyměnit, tyl nebo cokoliv můžeme nahradit, tak nevěsta platí opravu, ale bohužel, když je zničí jakoby úplně. Platí celé. I tu nákupní, takže to může být třeba 30 000. Furt máme půjčenou věc, furt jako není to naše. Musíme na to trošičku... To bojím ukroje třeba. To je fakt jako, to je prostě strašná zodpovědnost. No to jo. Hlavně jako, jak tam všichni jsou potom. Ano. Jako těch půjčených, co jsem měla, prostě jsem se bála, že mě někdo, za prvé ty černý, že mě někdo šlápne, že mě strhne a já budu jako... Jo. Prostě někdo šlápne a to já... To je nepříjemný zvuk. A co ještě dělá tak dělají starý židle. Dřevěný. Protože oni mají taky ty malinký třísky, co z nich čučí ven a to škube ty sukně taky jak diví. To jo. No nebo někdy se to zahákne, že to je hrozný, no. Tak to je všechno, co vlastně by nevěsta zaplatila. A jinak, kdyby si kupovala tu nevěstu na klíč, pojďme se to jako rozebrat. Nevěsta na klíč. Tam vlastně obsahuje úplně všechno, co obsahovat může. Máme tam nehty v ceně před svatbou, máme tam řasy a máme buď to nový doplnění, cokoliv to už je jedno, ale s nevěstou se vždycky pracuje trošičku jinak. Vždycky se jako člověk, než bych ostatně odbývala, to jako vůbec, holky, nebojte, jo, všechny vás miluju, ale s tou nevěstou chce být člověk to být ještě dokonalejší. Jo, všecko trvá 2x tak dlouho, protože když děláme bílou Francii, tak dáme oblouček holkám, ten trošku ujelo, tak vezmu štěteček, lehce odmáznu, dotřu. Ale u té nevěsty fakt jedete a to máte úplně jako nádherný. Všecko nám trvá mnohem díl. Takže máme tam ty nehty, řasy, máme tam svatební šaty, v jakékoliv cenovým rozmezí. Jo, a furt to bude těch... Tam je to myslím 32 000 korun. Jo. Tam ten balík. Bude ta stejná cena, když si vybere
Jo. Tak to je vlastně výhodný pro Mhm. nevěstu, protože jako Jo, je. všechny možné ty služby. Přesně tak, na jednom místě, nikam nemusí. Takže když si vybereš šaty za 17 Mhm. 000, Jo. tak platí furt. Mhm. To je Mhm. jakoby super. Jo, já si jako myslím, že taky. Máme tam i závojíček, jedna, jaký dlouhý, krátký, s krajkou, bez krajky. Zase je to podle výběru. Máme tam líčení nevěsty a účes nevěsty. Máme tam i v ceně zkoušku. Zkouška se vždycky provádí tady. K účesu i líčení se provádí zkouška tady v našem koutečku. A vlastně v den svatby tam má do 50 kilometrů to, že my zbalíme všechny saky paky a jdeme k ní. Jedu já a jdou holky. A ten hlídá malýho. Ten Takže hlídá. vlastně taková dámská jízda. Ano, máme dámskou jízdu, přesně tak. Vezmeme šampáňo, vezmeme prostě věc, já dovezu šaty, nevěsta si pro ně nemusí ani jezdit. A hlavně ju obleču, zavážu tak, aby měla všechno stažené, jak má být. Protože se stává, že holky neví. Já samozřejmě vysvětluju, jak se to má stáhnout, jak se to má zavázat, zapnout, ale všichni jsou v nervech kolem té nevěsty, protože chcou, ať je dokonalá, všichni to chcou mít krásný, takže od toho jsme tam my. Děláme srandičky, smějeme se, říkáme si prostě naše zážitky ze života, které nejsou teda občas publikovatelné, ale my je publikujeme. A tím se snažíme i tu nevěstu jakoby trošičku tak jako rozptýlit. Jo. Ať si řekne, to jsou blbky, s tímhle já pracuju a nemyslí na sebe. Nemyslí jako 20 minut, se zblázním. Jo, ať se radši zasměje nám, než ať stresuje nad tím, co v uvozovkách čeká. A je hodně lidí, co si to takhle vybere, nebo? Ťukám. Ano. Ťukám, mají o to nevěsty zájem. Už i proto, protože když si půjčí šaty třeba za těch 17 000, budeme se bavit o těch nejvyšších částkách, šaty za těch 17 000 a nechají se nalíčit někde od známých úplně jako top kosmetiček, tak dají třeba za účes a za líčení jenom 20 000 za sebe. To je dneska jakoby běžná částka té nevěsty. To nečekala. Já jsem říkala, že 20. Jako fakt i těch 20 000 je to možný si, aby se to řekli. A hlavně v Brně třeba nebo v Praze. Tam to bude ještě horší, no. Tam to může být ještě fakt horší. A i s tou zkouškou jako to berou? Jo, většinou i se zkouškou teda, no. Tak aspoň, že tak. Jako, Jo. no to si budeme jenom jako, že za šaty dá nebo dost. Takže ono jsme jako na 37 000 a máme šaty, účes a líčení, kde máme ty ostatní věci, že co potřebujeme, jako k tomu, aby se mohli jít a být jako dokonalí úplně 100%. Takže takhle to máme jako udělaný my, že máme prostě ten balíček. To je podle mě takový unikát, já jsem to jako neděláš. Ne, zkoušel nás nějaký solný napodobovat a moc jim to nešlo. Jo, stalo se to. Ono to totiž jako není, nevěsta na klíč, tak jo, mám tady penízky, ale ono to je. Ale zlato, prosím tě, mám tady nevěstu, má svatbu tehdy a tehdy. Můžeš líčit? Tyjo, tedy, sorry, nemůžu. OK, tak jo, tak tím pádem líčím já. A účes je většinou jistý, opravdu, nebo? Účes taky, volám, zlato, mám tady zase nevěstu, bla, bla, bla. A on mi říká, jo, jasný, takže vím, že z týmu 1 složíme 1,5 se mnou. Jo, a když můžou obě dvě holky, nechávám to jakoby na nich, ale podívej se, nevěsta má teda svatbu tehdy a tehdy, měsíc před svatbou musíme udělat zkoušku, takže naplánujeme to na ten a ten termín. A já musím skoordinovat ve finále 4 lidi. Sebe, kadeřnici, vizážistku a nevěstu. 4 lidi narvat do jednoho termínu, kdy ta zkouška fakt probíhá tady, takže já tady musím být, protože do budovy se nikdo jiný kromě mě nedostane. Jediná mám klíč a všecko, takže musím to prostě všechno skoordinovat, ale ono to jako nejde úplně. No 4 lidi už je dost, jako by 2, dobře, ale 4, to jako, a mají zavřeno vlastně, když tady. Jo, aby jsme měli klid. Máme pohodičku, klid a užili jsme si to. Jaké jsou, nebo ještě budou trendy na tento rok se
svatbama, jakoby ten styl. Vrací se nám zase jednodušší šaty. Satén nahrazuje mikádo materiálově. Je to taková jakoby hrubší, trošičku hrubší látka, takže mikádo valijou nám mašle. Velikánský mašle na Jo, šatech. vzadu. Ano. Jo, to je v zahraničí. Mhm, Tak mhm. jako to má ta nevěsta. A i takhle jsou ty šaty obrovský. Jo. Ale řekněme si, která česká nevěsta by do těch šatů šla. To je právě to. Já jsem si dovolila koupit takový jakoby model, co je za tebou, s těma průstřihama na boku, dlouhou vlečkou, padanýma ramenama a jsem zvědavá, jak dlouho se na ně budu dívat. Myslím si, doufám, že ne moc dlouho, ale nevěsty, když přijdou, tak řeknou, ty jsou krásný, ale. Ale, no to ale. Je tam to, A přitom třeba vím, že jim strašně slušely ty šaty. Že oni tak krásně jako udělají ti ten pás. Teď jak jsou střížený, jak mají ty průstřihy tam. Ještě ta dlouhá vlečka, no to jo, no. Máš tady nějaký somašlu velkou? Neměla jsem odvahu. Jo, no právě, no. Jo. Český holky. Ano, musíme to trošičku rozproudit. A valí nám zase krajka se saténem, tyl, vrstvený tyl, že jsou takový jako trendy teďka. Jo, a ty svatby jakoby se ledí. Hodně nevěst teďka přišlo, že bude mít zelenou svatbu. Zelená začíná jít. A ještě pořád se nám drží takový ten eukalyptus, tady ty jakoby venkovský materiál, když to řeknu blbě, ty stodoly nám pořád frčí, nazdobený, krásný. Málo kdo mě dneska fakt přijde a řekne mě, mám svatbu na úřadě. Je jich málo těch nevěst. Na úřadě to je prostě blbý, podle mě si dávat, jakože když to někomu vyhovuje, tak jo, ale mně to nepřijde takový kostel. To je podle mě tam, kde prostě se lidi dávají. A jako takhle jako ostatní holky, nebo na plážích se v zahraničí taky myslí, že se jako berou. Měli jsme dvě nevěsty, co odjížděli k moři s šatama. A ty měli fakt a taky úplně, tak trošičku ten písek se blbě pere a on prostě jenom barví, co si budeme říkat, trošičku, no, když jako přejedeš, necháš něco bílého a když je mokrý ten písek, on pouští takovou trošku jako barvičku, takže, ale nebála jsem se. Oni měli jednoduchý, krásný šaty, takže to bylo v pohodě. Jsme teď u plesovek. Ale největší chyba, kterou dělají slečny i ženy, pokud si to půjčují plesovky, při výběru těch plesových šatů. A jak jim vlastně tvůj salon pomůže? Já, když holky přijdou, tak je nechám šmejdit, tak já říkám. Šmejdění. Nedechám jim za krk. To jsou věci, které oni si zvládnou oblic, ty holky. Největší chybou je to, že si berou většinou o 3 čísla menší šaty, než mají. Nebo si vezmou o 3 čísla se větší šaty, než mají postavově. Jo, tak do toho já vybíhám, snažím se, říkám, mám tady podobný ty a ty, prosím, pojďme zkusit to jako udělat jako jinak. Ale jinak holky většinou mají jasnou představu. Jediné, co tak nechcou zkoušet něco, co se jim na ramínku nelíbí, tak se třeba nechcou, to je ta chyba. Protože ramínko je rovnej střih. To nám nic jako neřekne. Musíme, i když se nám jako už nechce, máme 10. šaty, máme toho plný kecky, tak ty 11. už jako zvládneme oblíct a musíme jako nemusíme. Chci, aby do nich šli, protože si třeba fakt myslím, že jim jako slušet budou. A někdy to dopadne a někdy prostě... Takže vlastně to, že vlastně... Neumí odhadnout svou velikost. A tak s tím ty pomůžeš vlastně. S tím já pomůžu, takže přesně tak. U těch jakoby svatebních šatů, těch nevěst, taky to tak máš, že jakoby tak nějak jako víš, co bys typla nějakou šatku? Jo, jak jsem říkala, že si typuju už u toho jako na přinde a to, že si tak jako ne škatulkuju, ale prohlížím, koukám se. Dneska jsem to necítila. Dneska nebyl dobrý den, dneska mě bolela hlava od božího rána. Nešlo to, ale nevěsta se i tak zamilovala. Ale nevěřila jsem těm šatům. Fakt ne. Ale i takový dny jsou. Tím, co vlastně přišly dneska 2 slečny. Dneska je pondělí a mají věneček, říkají pátek. Pátek. To je dost pozdě asi. Je to pozdě. Fakt my potřebujeme aspoň těch 14 dní na to. Mám 1 švadlenku na celý ten salon, mám 1 mou chuděrku švadlenku,
která si myslím, že mě každým dnem ukamenuje za to, co jí vozí. Ne, ona mě má ráda, já vás zdravím. A ona prostě není robot. Je to člověk, který má city, emoce, jedno zdraví. Je to prostě fakt jako ženská z masa a kostí. Nemůžu po ní chtít, aby mě během 3 dnů upravila šaty, tak aby se jako mohli odvážet. To nejde. Vždycky fakt těch 14 dnů. Ten výběr už je jakoby pryč, Mhm. ne? Hlavně třeba i na ty maturáky. Jak moc dopředu vybírat ty šaty na ten maturák? Když mám maturák, jdeme tomu ten maturák, začnu maturákem, když mám maturák v listopadu, tak by to fakt třeba chtělo nejpozději v červenci, začátkem srpna přijít. Ať mám ten největší výběr, protože přes léto tady je 100% šatů. Jo, máme zde všechny šaty, začíná chodit nová i kolekce, už je tam tak jako pomalinku dávám tu kolekci, takže zhruba od toho srpna tady máme už i novou kolekci, tak je fajn to mít na to čas. A je na výběr, je velký výběr. Když to mám po novém roce, mám to někdy v lednu ten maturák, září stačí. Jo, teďka u těch tanečních, tak holky vlastně mají taneční září, říjen, listopad. Říkám to dobře? Asi jo, záleží asi jak kdo. My jsme měli třeba, někdo má i 3 dokonce. Blansko má 3, ano, Blansko mají 3. A my jsme měli říjen a listopad. Jo. Takže v září začíná, v říjnu je první jakoby prodloužená, nebo tady to, a v listopadu máte druhou, jo. A Blansko má ještě jedno před Vánocema těsně. Takže tam fakt hnedka, jak vám dají rozpis těch prodloužených, tak naběhnout. To zde potom jenom stojím, vidíte to, jak to líce, doprava, doleva, doprava. Tak tady taky byla, víš, jak to zde vypadá. Ze záchodu je zkušebníka Minka, v kabince se zkouší, holky mezi regálama zkouší. Takže tady to je potom jako Saigon. Ale je sranda potom aspoň. Jo, to jo. No tak je blbý, no. Jakože mně přijde, že jako tady bylo spoustu let, kterým se fakt jako ty šaty líbily. Ale prostě byly zabrané. Největší mít první, asi ze všeho největší, že nevěsta musí mít bílé šaty. Nemusí. Dneska už jako nemusí mít bílé šaty. Chodí spoustu nevěst, které jako chtějí. Bohužel nový kolekce už se moc v bílé nešijí. Šijí se v odstínech ivory, šijí se v tlumené bílé, ne v té zářivé, sněhově bílé barvě. To už opravdu jako málo, co člověk sežene. Takže bílá být nemusíte. Bílý většinou nosili pany, ale to teda teď nechce být zlá, ale myslím si, že jsme nebyli ani jedna, když jsme se vdávali. Ale nechci nikomu jako křivdit. To vůbec. Ale to bylo jen tak jako pro pobavení. Válí nám světlulinko růžovoučka, válí nám tělová barva. Něco tady ty šaty, Jo. Tady ty jsou světlulinko růžový. Potom. Za mě osobně jsem s tím ze začátku strašně bojovala, že nejsou bílí, ale teď, když oblíkám nevěstu a vidím, když obleče bílý šaty, jak v tom vypadá, oblečují ty teplulinký odstínky, tak v tom ta nevěsta strašně zněžní. Bílá je studená za mě. Za mě je bílej odstín fakt. A v těch ty nevěsty fakt jako zněhnou. Ještě jsou něžní linečky k umačkání. Tyhle nejsou úplně bílé. Je to ta tlumená bílá. Jo. A vlastně ve finále, když ta nevěsta půjde v tomhle odstínu, tak nikdo nepozná, že nejsou bílí. Jo, ale bacha na tu košili. Přesně tak, teď jsem to chtěla říct. Protože to vám dokáže zničit i fotky. Nevypadá to pěkně, fakt to nevypadá hezky. No. Když vedle ivory šatu dám sněhově bílou, tak najednou už ten rozdíl je vidět. Na špinavý šaty. Přesně tak, zaprané špinavý šaty. Není to hezký. Druhý takový jakoby velký mýtus. Tak, co mi tady nevěsty vykládali jako druhý největší mýtus, a to mají dokonce jako z jiných salonů, že když mám dítě, nemůžu mít závoj. Proč? Nepodařilo se mi zjistit, proč.
zase je tam jako ohledně toho, že ta nevěsta má být jakoby čistá, proto má ten závojíček, že teda jakoby je v uvozovkách neposkvrněná, ale tak mám dítě, no tak mám závoj, no co, to je úplně v pohodě. Proč bych ho nemohla mít, neřeším to vůbec. Když ho nevěsta chce, ať ho má. Já miluju závoje. Já jsem závojová, takže vždycky říkám, to je ta třešnička na dortu, to se tam tak jako Jo, to je. hezky dá. To je takový hloupý mýtus. No, pak tady mám třetí mýtus, že ženich si musí nevěstu vyzvednout doma. Přijet si pro ní domů, tam si ji vyzvednout a pak spolu jako odjíždí k tomu oltáři. To si dělá přeci, že ho nepřijedeme. A pokud někdo, že se nesmí, to je taky mýtus, že vlastně se nesmí vidět den. Oni, jo, nevěsta by měla spát u rodičů, když už třeba spolu žijí, ženich s nevěstou, tak by ženich jako měli spát odděleně. Nevěsta většinou spí právě doma, proto aby ten ženich si pro ně jako mohl přijet a vyzvednout a ještě znovu požádat ty rodiče o tu její ruku. Tam si myslím, že takový ten wow efekt, když ten chlap stojí v tom kostele a vy přijdete včas na tu svatbu, ne? Jak já, přijdete pozdě. No trošku. Něco se pokazilo. Vůbec nic. My jsme seděli já, teďka a řidič, jsme seděli v autě a měli jsme úplně jako úžasnou jako zábavu. Řechtali jsme se v tom autě. Aha. No, tak a pak jsem utíkala ve svatebních šatech. Dá se v nich i utíkat a velice rychle. Takže takový ten krásný příchod, když se otevřou ty dveře, vy tam fakt jako vstoupíte jak panenka, jak krásná, prostě úplně. Tak to si myslím, že je to wow. Jo, ne, že když si ji vlastně vyveze, teda doveze, přiveze. Jo, odveze. To je podle mě, no. Je to takový přežitek vidí, už. No, Ano. Myslím si, že ta intimita tam prostě jako zmizí. Že určitě to, jako to očekávání, to napětí, nevím, jestli je to mýtus nebo problém, ale podprsenky pod šatama. Protože spousta nevěst prostě má pořád ten pocit, že tam nemůže být nahatá pod těma šatama. Že musí být podprsenku bez ramínek. Takže co nám udělá podprsenka bez ramínek? Ze nám prsa, spláskne nám to tady a to, co nám nenarvala dolů, nám narve nahoru. Takže nám to udělá tady ty faldíky ještě, zdeformuje nám to ty prsa. Všechny ty šaty, co my zde máme, a myslím si, že jako většina salonů to tak má, tak mají košičky šitý podprsenkový. Takže to prsa se tam prostě sedne, takže takový mýtus jako podprsenka do šatů, to už dneska fakt ne. Nechme ho doma. Ať mají holky volnost. Je to taková jistota, že? Jo. To byl poslední mýt. No, že jsem měla podpatky, že nevěsta musí mít podpatek, ale to už taky takový mýtus. Může mít majinkatý jenom, může mít botasky, balerinky, sandálky. Dneska už se ší botasky nebo tenisky s kraječkou, píšou se tam jména manželů už, jo, že jde to udělat všechno už hezky a eventuálně i vkusně. Takže nemusíme mít vysoký podpatek. Hlavně, ať nám je pohodlně, ať nám je příjemně. Tam nejsme, netrpíme. A to je 5 mých mýtů. Dobře, takže děkujem. Ale tady ještě poslední otázku na závěr. Jaká byla vize pro tento salon a naplnila se tím? Vize pro tento salon byla dělat ženy šťastný. Aby se zase cítili jako ženy. Aby se zde odpočali, aby vypli, aby se zde vypovídali. A já si myslím, že pomalu, ale jistě se ta vize jakoby realizuje, že se stává. Myslím, jako žensky se ke mně vrací strašně rády. Vždycky říkám chlapovi, kdybyste mě někdy našli mrtvou, já bych si v životě neublížila. Já se za to mám moc ráda, ale už toho vím moc. Ne, já o tom... No, ale i u těch nechtů, že? Je to tak. Člověk je terapeut, člověk je psycholog, psychiatr. Psycholog? Asi byste nepředepsala. Ne, tak to ne. Takže psycholog, jsou kamarádka, jsou prostě fakt jako bába poradkyně, úplně všecko, co jde. Tak a to je prostě ta práce. Která tě baví.
To tak. No. Tak, to byla poslední otázka. Ale ještě nám jakoby něco vzkáž pro mladý slečny Mhm. a pro, jak ty říct, starší slečny. Dobře, pro mladší slečny. Ano. A pro mladý slečny. Mhm. Jakoby nevěsty. Mhm. Nebojte se říct svůj názor na to, co vám se líbí, co vám se nelíbí. Fakt buďte sami sebou, i když třeba v ten okamžik, když někomu řeknete názor, který se tomu druhému nebude líbit, může být naštvaný, může se třeba trošku zlobit, ale vy jste důležitý. Člověk, který vás miluje a má vás rád, to prostě pochopí. A nebuďme na sebe zlí, mějme se fakt, jako se mějme se rádi. Žijeme jenom jednou a udělejme si ten život jako krásnej. Já ti vlastně děkuju. Nemáš zač? My jsme rádi, že jste to dokoukali až sem. Mhm. Doufáme, že se vám to líbilo, že jste si z toho něco odnesli. Já se budu moc těšit. Určitě vás nabije energii. Mějte se hezky. Taky, mějte se krásně a já se na vás budu tady těšit. Budeme spolu řádit v šatech.